Vypij toho. Jen lež a nic se nehejdej. Zombík. Víte, o to, že vašiček je. Prosím tě, nechaj mě napíchnout aspoň ten telefon. A do stroma, ne? A co, aby to zabíjel? Tak mi půjč na běžku chvíli. No jen na koupí na běžky a... Dělej, ale to takhle něco potřebuji používat. No co?
To je moje věc, ne? Jako na video? Znovu? No, mě to zahříká. Vyšíš? Tak si dělá nebudu se spadit. Pojď cukincu, to se. Pys. Barva. Víte co? No, tak se ujít cukincu, víte. Zvašku. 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 Tady je zombík s čepicí na hlavě. No, budu si to tak lepší než ty. No. Budu si to tak lepší než ty. No. Ty tak můžu jít tam. Ty tak mám nejstarší. No. Budu si to tak lepší než ty. Protože oni jebou ty kamo. Kritika nejstarší Xiaomi mobil. Kachnele. Kritika má svůj Discord server, odkaz bio. Kachnele. Prosím tě. Tak se čti.